Ahoj lidi, já vás vítám u dalšího videa. Tohle je video, kde vám ukážu jednu hru Hero X. A pokud byste chtěli další video z téhle hry, tak tady dejte dva lajky. A pokud tady dáte dva lajky, tak natočím tuhle hru. A ještě hodně podobnou. Tuhle, co tady teďka vidíte, to Hero Wars. Tak. Omlouvám se, já nevím, jak se to moc zapíná. Jo, tak. Mám to teprve 2 dny. A teďka jsem to zapnul poprvé. Jde se do souboje. Pokud jste tady nový, tak nezapomeňte se nechat like. Ne like, odběr. Prohráli jsme. Každý den sportujeme a leckdy se to ani neuvědomujeme. Tak. Wow, tak. To bude těžký. 3 proti 1. A chcete horse challenge? Pokud chcete horse challenge, tak napište do komentáře horse. Ne. Tak. Vyberem si tady soubor. Tak lidičky, další souboj a teď už to musíme konečně vyhrát. Pokud to prohrajeme, tak to pak nechci. Tak tohle by bylo pro tohle video všechno, pokud se vám video líbilo, nezapomeňte zanechat
like a pokud jste tu nový, tak odběr. A zatím čau!